Já jsem si tady připravil krátkou přednášku. Vím, že už nás dělí od oběda jenom moje přednáška, jeden lightning talk, takže máme trochu sklus, tak já to vemu mírně stručněji, než možná bych se jinak rozpovídal. A víte, že já se umím rozpovídat. Začnu jenom tím, co asi všichni znáte. A to je z historie toho, jak vlastně kořenová zóna byla podpisována, nebo obecně ta moje přednáška je o podpisu kořenové zóny, jak to vypadá a mírně zmíním, k čemu je to dobré a co musíte udělat, abyste se toho taky mohli účastnit například. Takže jenom stručná historie, jak víte, DNS-ko od začátku nebylo navrženo jako příliš bezpečný protokol, konec konců jako téměř žádné protokoly internetu. Na druhou stranu mnohé z nich to poměrně rychle dohnali položením se na TLS vrstvu, ale DNS-ko to trošku trvalo. Když se objevilo několik poměrně závažných problémů takzvaného DNS cache poisoningu, tak vlastně se začalo pracovat na zabezpečení DNS-ka a vznikl protokol DNSSEC, rodil se dlouho a bolestně, a jistě se k němu dá říct spoustu ošklivého, ale na druhou stranu je to zabezpečení DNS, které funguje a které dneska máme na stole. A mnohé, vlastně teď, když jsme měli protokol, tak jsme začali podepisovat jednotlivé zóny a začínalo to tak, že začaly některé národní zóny. Nejvíc vepředu byly země jako Puerto Rico, Brazílie. A tuším, teď mi jedna vypadla, co tam byla, ale my jsme byli tuším čtvrtí. A takže měli jsme podepsané národní zóny, ale k tomu, aby fungoval DNSSEC, tak potřebujeme jeden základní předpoklad, a to je takzvanou bezpečnou kotvu. Používá se slovo anchor. To znamená nějaký vstupní bod, kterému věříme, který nám podepisuje nebo nějakým způsobem tvrdí, že bezpečné jsou ty další. A samozřejmě ideální už tehdy bylo, aby to byla ta kořenová zóna DNSSEC, ale dlouho tomu bránili v různé diskuze, možná až trochu zbytečné. Takže se objevil mechanismus, kterým se říkalo DNSSEC Look-Aside Validation. To znamená, že tu pevnou kotvu nám udělalo nějaké jedno místo mimo kořenovou zónu a tam byly seznamy všech podepsaných zón. Nemusely dokonce být nutně jenom ty na té nejvyšší úrovni, ale byly tam třeba seznamy i zón na nižší úrovni. Takže měli jsme konečně kotvu, to bylo sice fajn, ale v podstatě to jenom byl takový překlenovací stupeň, jak pokračovat v podpisu té kořenové zóny. Mimochodem, jedna z nejpoužívanějších byla od ISC, jestli si dobře vzpomínám. A vlastně tam byly všechny ty domény. Pokud byste nepoužili tuto kotvu, tak jediná alternativa byla sbírat si podpisy všech těch národních domén a ukládat si je lokálně v resolveru, takže to bylo poměrně nepraktické. Diskuze vlastně byla poměrně dlouhá, protože při té diskuzi samozřejmě se otevřel i vlastní proces toho, jak kořenová zóna vzniká. My tady máme jakýsi ICANN, to je správce, řekněme nejvyšší správce, aspoň tak se občas hrdě říká, ale pravdou je, že kořenovou zónu nesestavuje. Kořenovou zónu sestavuje společnost VeriSign, jakkoliv ICANN, a teď už víceméně samostatně a dřív po kontrole organizace NTAI, vlastně rozhodoval o tom, které zóny budou v tom seznamu, které zóny ten seznam bude obsahovat. Takže ICANN sice formálně rozhoduje o vzniku a zániku domény nejvyšší úrovně, ale technicky to vlastně dělá ten, kdo tvoří tu doménu, to znamená v tomto případě VeriSign, a ten to potom od něj to distribuje na dalších 12 organizací, mimochodem zase zpátky včetně ICANNu, které operují ty kořenové servery. Ta diskuze byla dlouhá a nakonec se tady rozhodlo řešení, které zachovává ten status quo, i když v té diskuze byly i návrhy, a například i od nás, aby vlastně ICANN se stal tím tvůrcem. Každopádně bylo rozhodnuto, že se rozdělí role, a to tak, že klíče nejvyšší, takzvané klíče, které podepisují klíče Key Signing Keys, bude mít ICANN a JANA, respektive jejich organizace, která se později přejmenovala na PTI, což mělo jakýsi význam, a teď už to znamená Public Technical Identifiers, a ty zónové klíče, protože tu zónu vytváří, aby mělo vlastně VeriSign. Takže co ICANN nebo IANA udělala, aby mohla taková podepisování fungovat? Vybrala dvě lokace, vybrala si Spojené státy americké, kolem toho samozřejmě byla také diskuze, ale prostě z praktických důvodů byly vybrány dvě nezávislé lokality, jedna je na východním pobřeží, v podstatě nedaleko od Washingtonu, i když technicky je to Virginie, městečko Culpeper, a druhé je na západním pobřeží, městečko El Segundo v Kalifornii, což je de facto součást Los Angeles. A
Vymysleli to tak, že ta bezpečnost bude založena na tom, že to bude velmi transparentní a že se o to budou starat lidé z celého světa, z technické komunity. Takže tehdy vlastně vypsala možnost přihlásit se a vybral 27 dobrovolníků z technické komunity, kterým se říká TCR, Technical Trusted Community Representatives, kteří vlastně se nějak na tom procesu podílí. A pak je tam ještě celá řada dalších lidí, o tom budu mluvit, ale ti už jsou vlastně vybíráni přímo, to už jsou spíše zaměstnanci ICANNu, IANy a podobně, nebo nějací kontraktoři. A ti TCR jsou rozděleni do tří týmů. A dva týmy jsou takzvaní crypto officers, to jsou lidé, kteří vlastní ten klíč a kteří se aktivně účastní těch podepisovacích ceremonií. Sedm z nich je na tom východním pobřeží, nebo se vždycky střetne na tom východním pobřeží, sedm z nich je na tom západním pobřeží. A pak tu máme ještě tým dalších sedmi lidí, kteří se jmenují RKSH, to znamená Recovery Key Shareholders, a tihleti lidé by se teoreticky mohli uplatnit, kdyby ty dva týmy selhaly a vůbec nic nefungovalo. Tak to jsou lidé, kteří nikam lidat nemusí, ale mají doma čipovou kartu, kde je část jakéhosi kryptomateriálu, a když by se stal skutečně velký průšvih, tak oni by se měli sjet a zase obnovit celý ten proces podepisování zóny. Zaplať pánbu, ještě to nebylo potřeba. Tak slátět, dobře. Jak vypadá ten podpis? Jestli to někdo vyznáte trochu tu v DNSSEC, tak víte, že ty keysigned keys prostě periodicky podepisují ty zoucený keys, ty mají typicky poměrně omezenou platnost a ty už podepisují ty vlastní záznamy toho DNSSEC. Takže bylo rozhodnuto, že bude přibližně 4 ceremonie ročně. Víceméně se to dodržuje, i když v covidových časech se to muselo trošku pozměnit, tento rytmus. Každopádně teď to vychází zase v normálních časech, takže jsou vždycky 2 ceremonie na západním a 2 na východním a vlastně se střídají. Takže máme východ, západ, východ, západ. A z těch 7 lidí, kteří vlastně jsou držitelé těch klíčů, to znamená lidé, kteří mají, já to později vysvětlím, přístup do tajného boxu, kde mají právě ten kryptomateriál, který už v podstatě může podepisovat tu zónu, tak z těch 7 lidí se musí sejít alespoň 3. Takže je tam relativně rozumný bar tak, aby v případě nějaké krize to nebylo tak náročné dát ty lidi dohromady. Takže musí se sejít alespoň 3. A tady vidíte další vlastně seznam zkratek, kde jsou i právě lidé, kteří se o to starají. Je tam důležitá osoba, je ceremony administrator CA, a internal witness, to jsou lidé, kteří předsedají z každé té ceremonii a vlastně já vám pak ukážu nějaké obrázky a vlastně řídí celou tu ceremonii. Jsou tam lidé, kteří se starají o otevírání sejfů, opět ukážu, to jsou zase dva různí lidé. Je tam systém administrátor, jsou tam vlastně lidé, kteří designují celou tu ceremonii, je tam auditor, což je vlastně nezávislá firma. Takže vlastně, aby se taková ceremonie stala, tak ve skutečnosti je to poměrně velké množství lidí. To samozřejmě byl určitý problém právě v času covidu. Tady vidíte ceremonie, tohle tuším poslední ceremonie, číslo 49. Tady vidíte vlastně, kolik lidí bylo na místě a vlastně tvořili celou tu ceremonii. Někteří jsou skutečně jenom v roli těch pozorovatelů, ale prostě je tam člověk, který umí otevřít jeden safe, pak je tam člověk, který umí otevřít druhý safe, pak někteří lidé umí otevřít dveře. To znamená, vždycky je to vymyšlené tak, aby žádný jeden člověk, aby žádný vlastně jeden nebo menší skupina lidí nemohla nic vlastně, co se týče té kryptooperace nad tou kořenovou zónou provést. Vlastní ceremonie je v takovéto místnosti přibližně. Je to místnost, kam se vejde tak těch 20 lidí. A začíná to vstupem, tady je takový ten klasický vstup, že musíte vejít do takové jakoby přetlakové místnosti, prostě vejdete dovnitř, musíte zavřít jedny dveře, pak teprve otevřít druhé dveře, mezi čím se musíte zapsat. Samozřejmě tohle už je uprostřed telehouse, který je poměrně dobře zabezpečen, to znamená, tam už si projdete vstupní procedurou přes rámy, prostě kontrolují váš pás a takové ty věci, takže to už je
to už je relativně zabezpečené a vlastně už jenom málo lidí má povolen vstup do téhleté místnosti, kam vás tady eskortují. A tomu se říká ceremony room a v terminologii ICANN Tier 4. To znamená, tady vidíte, že už jsme o 3 úrovně bezpečnosti dál. A v tamhleté místnosti vlastně jsou teda židličky a obrazovka, kde vlastně se ta ceremonie provádí, takže tam si člověk může sednout. A dokonce je tam občas i pití. V této konferenci probíhá ten vlastní podpis, ale aby se tak stalo, tak se do té konference musí do té místnosti musí vnosit podpisové zařízení, HSM-ko a ty jednotlivé klíče. A to je zavřené v té kleci, takzvaný safe room, v té terminologii Tier 5, to znamená o úroveň výš, tam už se mohou dostat jenom právě kombinace lidí, ten ceremony administrator a internal witness. Takže tihle ty dva lidé mohou vstoupit do této místnosti a eskortovat někoho dalšího. Ten další musí být ten operátor těch sejfů, to jsou dva různí lidé, takže to jsou další dva lidé, kteří vlastně vstupují dovnitř, aby se dostali do těch sejfů, neboli v té terminologii Tier 6. A teprve v těch sejfech je jednak to HSM-ko a právě ty boxy s těmi čipovými kartami, které vlastně nesou nějakou kryptoinformaci, která je potřeba k tomu podpisu, a to už se říká Tier 7. A tam už mají vlastně Tier 7, tam už mají vstup jenom ti držitelé klíčů, takže tam je vlastně v tom sejfu ještě schránka, která se otevře a tam teprve jsou ty karty. Ty karty jsou, aby se vlastně ukázalo, že se s nimi nikdy nemanipulovalo, tak všechno je pečlivě zabezpečené v tom smyslu, že to je v takzvaných tamper evident bags, jsou to takové igeletové pytlíky s číslem, kde vlastně i člověk si dá svůj podpis, může si to vyfotit, je tam unikátní číslo a je garantováno, že jsou jedinečné ty sáčky, takže vlastně já, když tam ukládám tu čipovou kartu, tak ten sáček si jakoby vlastně, tady vlastně mám z toho dobrou fotku, tak takhle ten pitlík ukážu ho na kameru. Ta transparentnost je důležitá. Každý se může podívat, že s tím nikdo nemanipuloval, ukážu to, zkontroluju to vlastně a potom to můžu předat tomu ceremonii administrátorovi, aby mohl provést tu vlastní ceremonii. Tady právě vidíte, jak vstupu do toho sejfu, tam je vlastně ta moje schránka, ve které je ta čipová karta, která je nutná pro vykonání té ceremonie. Tady ještě máte celkový pohled na tu místnost. Tamhle vlastně sedí vlevo je ten internal witness a vpravo je ceremony administrator a vlastně na ně koukají ostatní, buď ty svědci, nebo auditoři, nebo právě držitelé těch klíčů a oni vlastně potom provádí tu vlastní kryptooperaci s tím HSM-kem, které už tam, myslím, leží tamhle takhle. Taková ten černý boxík na stole. Takhle to vypadá relativně jednoduše, ale samozřejmě jako takováhle ceremonie s takovým počtem lidí, aby všechno proběhlo v pořádku, tak je poměrně dlouhá. Navíc občas se mění lidé, právě mění se role, může se měnit to HSM zařízení, musí se měnit, protože má omezenou životnost, mění se občas zámky v těch sejfech, protože i oni mají omezenou životnost. Je tam prostě spoustu věcí, které občas potřeba udělat. Takže tady jsem si vzal svoji vlastně první třeba, kterou jsem se účastnil aktivně. Ten scénář měl 54 stran, jenom abyste měli potřebu, že tak mám ho tady sebou, můžu vám ukázat. Je to prostě scénář celé té ceremonie, všechny body se musí projít. 54 stran opravdu hutných bodů, takže tahle ceremonie trvala 6 hodin. Samozřejmě ve chvíli, kdy ta ceremonie se prodlužuje už na nějaké 3-4 hodiny, tak se ještě musí dělat přestávka, to zase celé prodlouží. Takže tahle byla relativně dlouhá, a myslím, že vůbec jedna z nejdelších. A vlastně důvodem bylo, že se měnili dva ti zástupci komunity a že se vlastně ničil jedno to HSM zařízení a měnili se všechny karty, takže tam bylo hodně operací. KSK 49 ještě také nebyla úplně rutinní, protože jednak se tam měnil jeden zástupce komunity a generoval se tam nový klíč. Takže ta byla sice kratší, ale pořád 3,5 hodiny. A to podotýkám, to už je od času, kdy už sedíme v místnosti. Tam není ten vstup, tam není spousta procedur. Vlastně to už je jenom ten čistý čas v té bezpečné místnosti. Takže to je taková ukázka, jak to vlastně vypadá.
ten proces je obrovsky robustní. A určitě by se to dalo zjednodušit, ale uvědomte si jednu věc. Kořenová zóna obsahuje vlastně národní domény a je to asi jedna z mála databází, jestli ne jedinečná, kde mají záznamy všechny státy světa. A teď se bavíme prostě o státech, jako je Rusko, Ukrajina, Izrael, arabské země, Severní Korea, Evropská unie, Spojené státy. To znamená, je to skutečně databáze, kterou všichni sledují a jakákoliv operace s ní je hodně křehká. Takže je poměrně důležité, aby ten proces byl absolutně transparentní, aby mu všichni důvěřovali, proto je tam i jako zástupci z mnoha zemí. Je všechno důležité podrobně popsat, každý krok se vysvětluje, proč se dělá, proč je důležité, aby tohle číslo na tom sáčku se tamhle přepsalo a podobně. A všechno se, jak jste viděli, všechno se zaznamenává na kameny, každý se může podívat online a samozřejmě občas tam přijede i někdo zvenčí, pokud má zájem. Takže v podstatě je asi možné i požádat Ajánu o účast a myslím si, že pokud těch žádostí není moc, že oni vyhovují. Takže tu a tam jsou tam lidé, kteří s tou ceremonií nesouvisí, jsou tam jenom jakoby externí svědci. A samozřejmě všechno jako softwarové image notebooku, ze kterého se bootuje, všechny logy, všechno pořád se publikuje a může si to každý ověřit, verifikovat. Ta důvěryhodnost je právě v té otevřenosti. Každý vidí úplně všechno a vlastně jediné, co nevidíte, je, jaký se vygeneroval klíč, protože to nevidí nikdo, to zůstává někde uvnitř toho HSMka a potom ty vstupní karty klíče do těch místností, ale víte, jaké jsou role těch lidí. Takže to je důvod, proč je to tak důvěryhodné. Pokud byste se chtěli stát jedním z těch držitelů klíčů, není to úplně jednoduchá cesta. Začalo to v tom roce 2010, kdy byla podepsaná zóna. Mě tehdy nevybrali, přiznám se, ale za to mě pozvali aspoň na ceremonii číslo 2 na západním pobřeží, právě jako external witness, kde jsem vlastně mohl sledovat tu druhou ceremonii, kde se přenášely klíče právě z východního pobřeží na západní. Vlastně tradice je, nevím, jestli je to, Přiznám se procedurálně, myslím si, že jo, že vlastně klíče se generují typicky na východě a na západě se jenom přenášejí, je to spíš takový jakoby backup v tomhle ohledu. Takže přinesli klíče z východu vlastně a tam se uložili do HSMka a tím pádem máme vlastně dvě místa, která jsou schopna podepisovat kořenovou zónu. Ještě mimochodem v každém místě jsou zase dvě HSMka, které jsou v synchronním stavu a podobně, takže všechno je to poměrně robustně udělané. A pak se mi ozvali zhruba po 8 letech, že jsem kdysi chtěl být jedním z těch zástupců komunity, jestli můj zájem ještě trvá, tak já jsem souhlasil a vlastně zhruba rok trval background check, kde mě vlastně kontrolovali, jestli jsem vhodná osoba pro takovou práci. A o rok později mi tedy oznámili, že jsem takzvaný backup TCR, to znamená, že jsem na čekací listině a až se začne rotace těch TCR, úzus je, že by to mělo trvat zhruba 10 let, ta funkce toho jednoho zástupce, takže že ho nahradím. V únoru 2020 mi řekli, že mě tedy vybrali, ať si koupím letenku a pak přišel covid. Takže to bylo všechno a proces byl samozřejmě přerušen a všechny tyhle ty rotace musely být zmrženy logicky, takže se nic nestalo a cestování do USA vlastně už bylo možné až na jaře 2022, takže proto moje první ceremonie byla vlastně před rokem ta KSK 45. Tady jsou nějaké fotky z té ceremonie, tady vidíte, jak vypadají ty čipové karty. Jsou to úplně normální čipové karty mimochodem. Nic na nich zajímavého není, vypadají jako kreditka samozřejmě. Vidíte, že tady ta ceremonie ještě byla v rouškách, protože to bylo těsně po pandemii a ICANN má poměrně striktní pravidla, která se týkají covidu, takže ty tehdy ještě nebyly příliš, ta pravidla nebyla příliš uvolněná. Pokud se chcete stát tím zástupcem komunity, tak jsou taková logická kritéria, nějaká morální integrita, známost té komunitě, dobrá reputace, pochopitelně musíte rozumět DNSku a DNSeku, a musíte to prokázat, takže to znamená nějakou aktivitu v té komunitě. Důležitá je i kulturní a geografická diverzita. Jak jsem říkal, ty zástupci jsou z celého světa, takže máme tam
já nevím, člověka z Nepálu, ze Šri Lanky, z Jižní Ameriky, ze Severní, no, prostě těch zástupců všech kontinentů, Afričani pochopitelně. Musíte znát do určité míry, jak funguje vlastně top level domény, IP adresy a podobné věci, takže musíte být na nějaké technické úrovni, což se samozřejmě neprokazuje nějak exaktně, to oni spíš vnímají z toho, jak vystupujete v té komunitě. A samozřejmě musíte umět dobře anglicky a nesmíte být nějak svázán s ICANem a VeriSignem, protože to by bylo zase porušení toho pravidla o nezávislosti těch jednotlivých osob. No a mám tady otázku, jak se ničí HSM, tak na to hned navážu. To byla právě docela legrace při té ceremonii, protože to HSM-ko je potřeba zlikvidovat. Takže nejdřív jsme dělali pokus, že jsme ho schodili jen tak ze stolu, co to udělá, protože to HSM-ko by se mělo vymazat ve chvíli, kdy nastane nějaký silný otřes. To je samozřejmě bezpečnostní funkce, mimochodem to se úplně nestalo, takže ten otřes musí být poměrně veliký, jsme tak empiricky zjistili. Tak jsme ho otevřeli, to už teda zabralo, označilo za tempart a vymazalo vlastně všechno, co v tom je, ale i tak procedura říká, že se musí rozšroubovat a rozstřihat a tak, takže jsme ničení HSM-ka byl fascinující proces. Samozřejmě i na to, v tom scénáři na to byl jako návod, jak to udělat, takže vidíte, že se to stalo ve 21.00 UTC. Tohle je taková fotka, vlastně, kterou si jaký říkám, když budu brzy mít. Tohle odchází Gaurab z Nepálu právě a nahrazuje Dilipa ze Šri Lanky, takže tohle, proto jsme si udělali selfiečko, že Gaurab je s námi naposledy. A mě se na to ptali nedávno, byl Hyde Park, kde jsem vystupoval, ptali se mě, jak je možné, že v té nejzabezpečnější místnosti si můžeme dělat selfiečka, a já jsem právě vysvětloval, že to je přesně ten důvod, proč je to důvěryhodné, že si tam můžeme fotit a dívat se na co chcem. A každý se prostě může podívat, co se tam děje. Jak říkám, není to teda úplně zábavná televize, ale všechny ty ceremonie máte nahrané na videu, takže jestli se chcete pobavit, co se tam komu nepovedlo, tak samozřejmě můžete. No a snad jsem stihnul vymezený čas. Děkujeme. Tak, máme na slajdu pár otázek. Není to zbytečně složité, když důležitějším službám stačí mnohem jednodušší procesy? Jak jsem říkal, je to základ bezpečnosti mnoha věcí. Vlastně i certifikační autority od DNS se odvozuje i bezpečnost certifikačních autorit a vydávání certifikátů, takže já myslím, že není. Já myslím, že je důležité, aby to bylo absolutně bezpečné, aby to bylo důvěryhodné i pro tu Severní Koreu, takže proto ten proces je možná trošku těžkopádný, ale zase je ověřitelný, auditovatelný a každému může důvěřovat. Jsou plánovaná ještě nějaká zlepšení v tom procesu? V každé ceremonii je nějaká věc, že se něco vyskytne. Teď třeba Frederico Neves, kolega z Brazílie, poukázal na to, že když se vygeneroval ten nový KSK klíč, že jsme neskontrolovali, že jeho identifikátor je unikátní, protože by se z pravděpodobností asi 1:100 miliard mohlo stát, že nebude, takže vždycky je tam nějaká drobnost, která se vylepšuje, ale už je toho poměrně málo, u čísla 49 samozřejmě. Teď je tady prosba od Sergeje, jestli zmíníš příběh s provrtáváním sejfu? Určitě, jak jsem říkal, ty zámky se vyměňují, protože mají omezenou životnost a ve chvíli, kdy zrovna jeden z nich chtěli vyměnit, protože byl na konci životnosti, tak on se zasekl. Samozřejmě přesně v tu chvíli, kdy tam chtěli provádět ceremonii, takže jediná možnost, jak potom si poradit se zámkem u takového sejfu, je provrtat ten sejf. A ten sejf není úplně dělen na jednoduché vrtání, takže to vrtání trvalo 2 dny přibližně. Pod kamerami stále. Pod kamerami. A je to skutečně šílený proces. Prostě to nevím, na kolik to přišlo, ale jakoby ty sejfy jsou prostě dělané tak, aby odolali lecčemu, aby právě bránili tomu vrtání. My to nějak mechanicky vysvětlovali, teď to nebudu popisovat, ale nějak se tam správně drolí ten materiál a právě likviduje ten vrták. Takže tohle video je taky zveřejné, můžeme se podívat, jak se vrtá sejf. Já si myslím, že jo. Měl doufám, by být, že jo. Asi nejsem si jistý, ale předpokládám, že ano. A bylo to takové nadlouho, řekněme. No, takže to byla taková veselá příhoda a všichni museli odložit lety zpátky, pochopitelně. Nespíš teď s pistolí u postele, nebo
Ne, s polštářem pod pistolí jako Chuck Norris? Nespím, jsem úplně v pohodě, protože prostě moje role je dosvědčit, že ten proces je v pořádku. Pokud by se mnou něco stalo, tak budu nahrazen a přijde někdo jiný, takže ten už se nezakecá. Přesně tak. Takže nějak mě fyzicky likvidovat nedává moc velký smysl. A poslední otázka, protože odpovídáš rychle. Jak jste generovali klíče během covidové doby? Nebyla důvěra zkompromitována v absenci Trusted Community Representative? Logicky byla vlastně. Ta možnost jediná byla poslat ty klíče DHLkem, protože to byla nebo takovou nějakou společností přepravní, které ještě lítaly samozřejmě. A potom vlastně všechno bylo o kamerách, že jsme sledovali, co zástupci ICANu dělají a ještě těch zástupců tam nebylo mnoho. Takže ano, tam samozřejmě ta důvěra byla trošku slabší, ale byla to asi jediná možnost a ukázalo se, že je jako poměrně dobře, že si ICAN nechal ty vlastně to západní pobřeží blízko svých kanceláří, kde má ty lidi, kteří se o to starají, takže byla to jediná možnost, jak tak nějak vyvážit ten kompromis mezi nezlukování mnoho osob, zákazu cestování a důvěryhodností. Takže nebylo to optimální, ale přece jenom nikdo to nenapadl z nějakého bezpečnostního pohledu. Dobře, tak ještě jednou moc děkujem.